Sportovní dění nabídlo od pondělí do neděle několik zajímavých akcí, které jsme i tentokrát navštívili s naší kamerou. Pojďte se s námi vrátit v čase a připomenout si jihomoravské sportovní dění uplynulého týdne ve sportovním magazínu TV Brno 1, u kterého vás vítá Ondřej Strachota. Na brněnském velodromu se o víkendu uskutečnil prestižní mezinárodní bodovací etapový závod 500+1 kolo. Pořadatelům STÉ je favorit Brno se na letošní 51. ročník, který se jel jako velká cena Zemako, podařilo získat závodníky ze 7 zemí světa: Česka, Slovenska, Rakouska, Německa, Polska, Maďarska a Austrálie. Závod byl rozdělen do 5 etap. V každé se jelo 100 kol, což na brněnském velodromu činí vzdálenost 40 kilometrů. V pátek a v sobotu dráhaři absolvovali po dvou etapách. Vrcholem byla poslední nedělní etapa na 100+1 kolo. V posledních ročnících bývá zvykem, že až poslední dvě bodování určí absolutního vítěze a závod je tak dramatický do posledních okamžiků. I tentokrát tomu nebylo jinak. Nakonec ten, který nastoupil do závěrečné etapy jako vedoucí závodník, skončil až na třetím místě. Z konečného vítězství se i tak radoval polský jezdec. Žlutý trikot nakonec oblékl Bartoš Rudik a třetí příčku obsadil jeho krajan Damian Slavek. Mezi polské dráhaře se na druhou pozici vklínil Stefan Holz z Austrálie. Nejlépe z českých jezdců skončil šestý Nikolas Pietrula z Dukly Praha. 51. ročník mají pořadatelé za sebou a už opět s optimismem hledí do budoucnosti. Především, že to může být jeden z posledních závodů na tomto velodromu, protože pokud všechno bude probíhat tak, jak my předpokládáme, tak za 2 roky už by se měl stavět nový krytý velodrom v Komárově na ulici Hněvkovského. To by mělo znamenat zlepšení podmínek pro brněnské dráhaře, kteří ať už v minulosti závodili v dresu favoritu či Dukly Brno, dělali vždy našemu městu velmi dobré jméno. Na kole se jezdilo v Brně na více místech. V naší další reportáži si ale ještě další dvě činnosti přidáme. V neděli se totiž v okolí brněnské přehrady uskutečnilo mistrovství republiky v olympijském triatlonu. Na trati 1,5 km plavání, 40 km cyklistiky a 10 km běhu se představilo na 60 triatlonistů a triatlonistek z 5 zemí. Letos se uskutečnil už 26. ročník závodu, který tentokrát nesl název Intertech Triathlon Super Prestige jako mezinárodní mistrovství České republiky v olympijském triatlonu. V mužské kategorii se po celou dobu závodu na čele držela skupinka favoritů, ve které nechyběli ani Honzové Volar a Čelůstka, kteří se nakonec podělili o první dvě místa. Závod to byl poměrně dost pomalej. Neplavalo se mě moc dobře, ale v celku v klidu jsem si ohlídal dobrý pozice. Na kole opravdu to nebyl moc závod. Opravdu prostě jsme všichni střídali, byl spíš takový trénink. Prvních 5 kilometrů běhu, potom otáh Franta Linduška, běželi jsme taky poměrně pomalu a dneska to bylo opravdu jak 5 kilometrový běžecký závod. Zhodnotil dění na trati všech tří disciplín v cíli stříbrný Jan Volar, kterému během závodu zlepšilo náladu počasí. Nakonec se opravdu zatáhlo, takže to nebylo tak hrozný. Nemám moc rád teplo, mám radši zimu, déšť, ale dneska mě to zase tolik nevadilo. Nemůžu se na to vymlouvat. Vítězem se stal v čase 1 hodina 56 minut a 48 vteřin Jan Čelůstka, který byl se svým výkonem v cíli spokojený. Teďka je to mezi dvouma svěťákama, kdy minulý týden jsem závodil v Kazachstánu, za 14 dní mám závodit v Mexiku. Takže to nebylo možné na to úplně vyladit, bylo to takové trošku z tréninku a v únavě. Tak jsem moc rád, že se to povedlo zase vyhrát. V ženském závodě nikoho nenechala na pochybách Vendula Frintová, která si doběhla suverénně pro zlato s časem 2:09:04 hodiny. Závodilo se mi dobře, samozřejmě před závodem jsem teda nečekala, že pojedu celý závod sama, ale vyšlo to, jak to vyšlo a určitě můžu být spokojená. Počasí přes pár kapek nakonec vydrželo a Brno tak zažilo další triatlonový svátek. V závěrečném kole Headligy se fotbalisté Zbrojovky představili na hřišti Ostravy v roli jistého sestupujícího. Po vyrovnané první půli se domácí dokázali ve druhém dějství dvakrát prosadit a Brňané tak zakončili sezonu porážkou. Ostravský Baník se díky vítězství v nejvyšší soutěži zachránil a Zbrojovku doprovodí do druhé ligy Vysočina Jihlava.
Grappling je způsob zápasu, ve kterém má zápasník za cíl dostat svého soupeře do situace, kdy ho svým tlakem nutí souboj vzdát. Jde v podstatě o sportovní verzi MMA, která nepovoluje údery a kopy. Tak o tomto sportu mluví encyklopedie. Jedná se o brazilské jiu-jitsu, konkrétně o disciplínu grappling, kde se bojuje bez kimon, bez gi, takzvaně. Nejsou dovolené žádné údery ani kopy, pracuje se na blízko, soupeři se snaží jeden druhého buď uškrtit nebo upáčit. Tak naopak o této disciplíně hovoří jeden z organizátorů brněnských závodů, které pořádal Fight Club Brno ve spolupráci s asociací Way of Warrior. Akce s názvem Clash of Wolves proběhla v hale TJ Tesla Lesna za účasti zhruba 70 závodníků z Česka a Slovenska. Na první pohled tato disciplína možná vypadá z pohledu pravidel složitě, ale základ je jednoduchý. Základní způsob, jak vyhrát, je vzdáním soupeře, takže pomocení, nasazení, škrcení nebo páky, kdy soupeř potom vzdá většinou poklepáním nebo je možnost i vzdát verbálně, zakřičit tep, konec, stop. Zápasil i hlavní trenér pořádajícího klubu Lukáš Wolf a ziskem zlaté medaile ve své kategorii šel skvělým příkladem svým mladým svěřencům. Těch neustále přibývá. My cvičíme v klubu Fight Club Brno, který najdete velice jednoduše v Králově poli. Tento sport můžete dělat takzvaně rekreačně, ale má i možnosti velkých závodů. Ty největší akce jsou právě mistrovství republiky a mistrovství Evropy, kdy se jedná o dvoudenní turné, které jsou sobota i neděle, jeden den gi, druhý den nougi, to znamená jeden bez kimon, druhý den v kimonech. A toho posledního turnaje tady tohoto formátu se zúčastnilo 500 borců dohromady za ty dva dny, takže řekl bych, že to jde správným směrem a je to dobrá možnost právě třeba i pro zápasníky MMA, jak se rozvíjet v tom zápasení na zemi jako v jedné z dílčích disciplín pro jejich disciplínu. Ondřej Ježek, jediný český jezdec mistrovství světa superbajkou si z Donington Parku, kde se odehrála šestá série závodů, odváží adrenalinové zážitky, ale také víru v další pozitivní vývoj sezóny. V sobotu dopoledne Ondra dokázal vybojovat svůj prozatím nejlepší čas na Donington Parku a zlepšení potvrdil i v sobotním prvním Super Bowl, kde získal 17. místo. V prvním sobotním závodu nakonec dojel 18. a i když našeho jezdce během nedělní jízdy zradila brzda, nakonec v nedělním závodě získal 17. pozici. Řeku Moravu obsadili veslaři všeho věku. O víkendu se uskutečnila další hododínská regata. Do města dorazilo na 500 závodníků ze 17 moravských a slovenských oddílů. Pořádající klub vyslal do boju 38 veslařů. Hodonínská regata patří mezi nejstarší a zároveň nejoblíbenější akce okresu. Vždy na řece Moravě se během soboty a neděle představilo zhruba 700 posádek. Někteří závodníci sice do lodě usedli vícekrát, to ale tradičnímu dvoudennímu podniku na prestiži neubírá. Účast je stabilní, každý rok máme plus minus stejný počet závodníků. Loni jsme tady měli Brandýs nad Labem, kde bylo asi 80 závodníků, letos tady nejsou. V domácím prostředí se představila například 15-letá Lea Hübnerová. Stříbrná medailistka z mistrovství republiky se veslování věnuje šestým rokem a jejím snem je účast na mistrovství Evropy, nebo ještě lépe olympijských hrách. V Hodoníně brala stříbro ve dvojskifu. Je to dřina, ale moje babička veslovala, rodina, máme to v genech, takže úspěchy mám. Motivuje mě mít ty úspěchy stále větší a máme tu i dobrý kolektiv, takže přátelé. Kromě Hübnerové domácí klub reprezentovalo dalších 27 mladších závodníků a 10 veteránů. Závod vynechali talentovaní junioři Václav Baldrián s Tomášem Hujňákem. Obě hodonínské naděje totiž o víkendu startovali ve Francii na juniorském mistrovství Evropy. Baldrián se stal v párové čtyřce mistrem Evropy. Hujňák obsadil na dvojskifu 5. místo. Se nám podařil jeden projekt, jak pracovat s dětma, takže pravidelně každý měsíc nám chodí relativně dost rodičů s dětma a ta voda, bych řekl, že táhne, takže určitě máme dnes docela hodně dětí a máme z toho radost. Baldrián s Hujňákem citelně scházeli hodonínským veslařům v boji o putovní pohár starosty města. Domácí závodníci skončili v soutěži družstev třetí. Z prvenství se stejně jako před rokem radovala Olomouc. Druhé místo putuje zásluhou veslařů Jindřichova Hradce na jih Čech. Pokud procházíte v těchto dnech městem Brnem, tak máte jedinečnou možnost zavzpomínat na významné okamžiky našich dějin. Fotografická výstava zachycuje vše podstatné od vzniku republiky v roce 1918 až po současnost a nezapomíná ani na sportovní dění. Mezi fotografiemi najdeme mimo jiné připomínku naší první zlaté olympijské medaile, kterou vyhrál Bedřich Šupčík v Paříži roku 1924
ve šplhu na laně. Proti pólem je pak Ester Ledecká, radující se ze dvou zlatých kovů na nedávné olympiádě v Pjongčangu. Nezapomíná se ale ani na další prvenství na největší sportovní akci světa. Vidět můžete například dvojnásobnou radost po doběhu 30-kilometrové trati v podání lyžařky Kateřiny Neumannové, které k triumfu přišla pogratulovat dcera Lucie v Turíně 2006. Okamžik soustředění těsně před odhodem vítězného pokusu Barbory Špotákové v Pekingu 2008 nebo radost rychlobruslařky Martiny Sáblíkové po vítězství na trati 500 metrů v Soči 2014. Nejen dříve narození pak mohou zavzpomínat na úspěšné hokejové mistry Evropy i světa ze šampionátu v Praze 1972. Vršovický dloubák Antonína Panenky na mistrovství Evropy ve fotbale 1976 v Bělehradu, rekordní osmé vítězství Josefa Váni ve Velké Pardubické a mnoho dalších sportovních mezníků naší historie. Rostislav Vítek je dálkový plavec, který si na červenec tohoto roku vytyčil nemalý cíl. Dvojitá přeplavba kanálu La Manche z Francie do Anglie a zpět bez použití neoprenu znamená 80 km bez studené vody. Při této plavbě by se rád pokusil o nový světový rekord. Už se vám to stalo asi v životě taky. Plavete si takhle v rybníku či přehradě a najednou si řeknete, že doplavete na druhý břeh. Při pohledu z Francie směrem do Anglie ale pevninu na druhé straně nevidíte. Přesto si Rostislav Vítek tuto dalekou cestu troufne uplavat a ne jednou. Tak v roce 2009 jsem si to vyzkoušel z Anglie do Francie, takže zhruba vím, o co se jedná. A zpátky jsem se plavil už na lodi, tak to už jako pro mě nebyla moc dobrá cesta, tak jsem si řekl, že bych radši plaval zpátky. Že na té lodi přece jenom to pro mě bylo větší utrpení než v té vodě. Hodně to bude při přeplavbě kanálu tam i zpět záviset na počasí a na tom, jaký kurz nabere lodivod na pomocném plavidlu. Od posledního Vítkova pokoření kanálu La Manche se hodně změnilo. Už neplave profesionálně, ale pro radost. Co se ale nezměnilo, je finanční náročnost tohoto sportovního cíle. Celý projekt vyjde na 600 tisíc korun. Podpořit dvojité přeplavání kanálu La Manche můžete i vy. Založil jsem projekt na startovač.cz, kde mám vlastně nazvaný dokument o přeplavbě kanálu La Manche. A tam lidi, který to zaujme, tak můžou přispět, můžou si tam vybrat dárek, který za tu částku dostanou, kterou přispějou. Pokud si říkáte, jaké to asi může být přeplavat z Francie do Anglie a zpět, tak pro vás máme možnost malé ochutnávky. Chystám takový poslední větší trénink, bude to tady na Kraví hoře 13.6., což je středa. A lidi budou moct přijít, budou moci zaplavat vedle mě, vyzkoušet moje tempo a zároveň se jim bude načítat jakoby čas a metry a na uplavanou vzdálenost, že by přeplavali kanál La Manche společně jakoby se mnou tady. Čas určený tomuto sportovnímu týdeníku vypršel. Stejně jako sportovci na další závod či utkání, už se i my chystáme na to, že vám přineseme to nejpodstatnější ze sportovního dění v tomto týdnu. Mějte se krásně!